Pan Odvárka je tady. Dobrý večer, tak je to dobrý. A teď se podíváme na pár posledních zpráviček. Tohle je docela pěkný, ne? Taková bouračka policie. A tady k tomu je docela dobrý přípodotek. Nepřizpůsobili rychlost jízdy stavu vozovky. To tak na to vypadá. Může to být dokonce problém to vyšetřovat, protože ty nabouraný policajti s těma vyšetřujícíma se můžou chvílema plést, kdo koho vlastně vyšetřuje. No ale to nevadí, jdeme dál. K úmrtí Umberta Eka. Jsem asi kulturní barbar, ale jeho díla jsem opravdu nikdy nečetl, ani si nevzpomínám, že bych někdy shlédl jeho zfilmované romány. 16. října minulého roku jsme si v kruhu rodinem připomněli již druhé výročí úmrtí našeho brnského salašnického psa jménem Buddy. Byl to nádherný a úžasný pes a všichni jsme ho milovali. Jeho kousky, které vyváděl, byly neuvěřitelné. Uměl prakticky všechno a všemu rozuměl. Takže nám Tonda Hoduš srovnal svého psa s Umberto Ekem, který ho neznal. A tady jsou k tomu dobrý poznámky, z nich jednu napsala tady Zuzana Lancingerová. Kladno forever, tady se nezapomíná. Tak dobrý. Tohle je... V krkonošské vesnici tři nejdůležitější persony. Rezerve na parkingu. Starosta, zubní lékař vlevo a hostinský vpravo. Taky dobrý. A pozor, tady máme objev. Přátelé, je to 10 minut, co jsem vystupoval z metra na Florenci. Naproti mě seděli tyhle kluci, furt mlčeli, ale když jsem si stoupil ke dveřím a čekal, až to zastaví, tak ten krajní něco řekl sousedovi a byla to nějaká arabština nebo tak něco. To není dobrý tohle. Tak, to by bylo pro dnešek všechno.